Dělej. Sem! Tady. Kdo tam? Dělej! Přihraj, dělej! Dělej. Sokolista jede. Jo. Přihraj! Ale dobrý. Fuj, ach jo. Zaplotí na kopu zadek. Tohle fakt jíst nebudu. Ty idioté! Za tohle mu na kopu zadek. Dělej, postav se sem. Cynthie, toč to. A teď hlavu dolů, Petike. Cynthie, pust nám to video. To bude něco! Ne jemu, mě. Díky! Není zač. Čumím, červený až na zadku. Hele, tamhle je Čababa, pojď, zajdem za ním. Nebuď blbá. Pojď, zeptáme se ho na něco, nebuď taková, Ne. pojď, aspoň ho To bude uvidíme. strašně Pojď trapný. sem, no, prosím, dělej, pojď. Pojď sem. Ty seš. Ano? Dobrý den. Dobré ráno. Přejete si? Ano, čteme tuhle knihu a na jednom místě jsme se zasekli. Můžete nám s tím pomoct? Jistě, pojďte. Děkujeme. No, o co jde? Hned to najdu. Tomuhle nerozumíme. No, to je celkem pochopitelné, že takovému textu nerozumíte, protože je to psané archaicky. Tahle věta v podstatě znamená, dejte pozor, mohou tu být draci. Počkejte, další příklad je třeba, kráse tvé se nevyrovná žádná z krásy dcer. Byron. Ještě něco? Ne, nic, děkujeme, pane profesore, nashledanou. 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 Ježiši Kriste, to mě podrž. Málem jsem umřela, když se na mě podíval těma očima. Kdybys tam nebyla, na místě bych ho políbila, přísahám. A vyzařuje z něj něco úžasného. HBO uvádí Doufám, že příště umřeš. Nechápu, proč nemá Facebook. Ani jedna fotka, nic. Nech toho, nemůžeš myslet na něco jiného než na Čababu a Čababu. Nejde to, pořád na něj musím myslet. Je to trochu zvláštní, nemyslíš? Co? To, jak je úplně mimo svět. Jako nadpřirozená bytost. Nyní si ve dvojicích procvičíme čas předpřítomný a jednoduchý minulý. Takže Kitty s Dorou, Bogy s Margot, Kristy s Nory a Adrien s Peterem. Ale ne. Ano? A já budu tady s Ester. Budete vymýšlet věty, otázku a odpověď. Byl jsi někdy v Londýně? Ano, byl. Kdy? Je to jasné? Buďte tvůrčí, buďte chytří. Poslouchám. So, Esther, have you ever broken your arm or leg? Yes, I have. Really? No, not really. Just because of the example. Ah, okay, so you are a very good liar. And when did it happen? When I was a child. Have you ever stolen anything? Yes, I have. No, you are a liar. What did you steal? I stole some chewing gum from shop. Okay, very good. Dobrá. Tak, zbývá ještě pár minut
A ty bych rád využil k rozloučení s vámi. Dnes jsem tu naposledy. Odcházím ze školy. Důvod je prostý a se školou nemá nic společného. Dostal jsem práci v Londýně a stěhuji se tam se svou rodinou. Není to konec světa. Děkuji vám za krásné poslední 2 roky. Byli jste skutečně pilní studenti. Přeji vám hodně úspěchů ve škole i ve vašem životě. Už je to tak. Every touch, every step. Makes my mind ache. Vypni ten kravál, nemůžu pracovat. Co je? Proč zas budeš? Nebolím, nech mě bejt. Dobře. Ještě půl hodiny a pak úkoly. Make me scream, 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 make me lie. ないかなって思うの。もしそんな人が私がこうやって考えてるって知ったら喜ぶんだろうな。あ見つけられっこないさ。時々誰かが私の考えを読んでるんじゃないかなって思うの。もしそん Drahá Ester, s tebou jsem se chtěl rozloučit zvlášť. Moc pro mě znamenáš. Myslím, že náš vztah překročil hranici mezi žákyní a učitelem. S Bohem, Ester. Přeji ti krásný život a doufám, že zůstaneme v kontaktu. Čaba Benke. Napadlo mě, že bychom Čababovi uspořádali rozloučku. U nás doma mě to máma udělat nenechá, tak to bude muset být u tebe. Řekneme si ve škole o jeho číslo a zavoláme mu. Ta moje má dlouhý zasraných 108 cm. A jmenuje se žirafa, ne? Tak co? Můžeme to uspořádat u vás? Já neprozrazuji telefonní čísla svých kolegů. Ahoj, Čabo, tady je Žufa. Ahoj, Agi, co pak? Chtějí s tebou mluvit 2 tvoje studentky z 10. ročníku. Jistě. Dám ti je. Dobrý den, tady Ester Mesárošová. Ahoj, Ester. Z Adry vám voláme, abychom vás pozvali na rozloučku s vašimi nejlepšími studenty. To je moc milé. Odjíždím už časně v pátek, takže večer mohu jedině ve středu nebo ve čtvrtek. Vyhovuje vám to? Středa nebo čtvrtek, odjíždí v pátek ráno. Čtvrtek. Halo? Kde se ta rozlučka koná? U nás. Ulice Muškotály 29. Dobrá, tak ve čtvrtek. 7? Dobře, ještě vám dám Adry, chci vám něco říct. Tak zatím, nashledanou. Dobře, díky. Dobrý den, Ahoj. tady Adry, dobré ráno. Ahoj, Adri.
Ta rozlučka byla můj nápad a budeme moc rádi, když se dostavíte. Čau, babo. Děkuji. No, jménem své dcery a taky jejich spolužáků bych vám ráda poděkovala za všechno, co jste pro ně udělal. A jestli mohu mluvit za rodiče, všechny nás velice mrzí, že přijdeme o tak skvostného učitele a profesionála. Děkuju. Dost mi to stěžujete. Je těžké odejít, když mě obklopuje tolik lásky. Děkuji. Tak tedy na zdraví. Na zdraví. Pane učiteli, můžu vás obejmout? Jistě, Adrian, bez debat. Určitě si ten odjezd ještě nerozmyslíte. Taky mi budete chybět. Na zdraví. Máš moc pěkné šaty. Děkuju vám. Co ten komiks? Ten jsme dočetli. Teď čtu něco náročnějšího. Byrona. Měla bys zkusit státnice. Vážně ti to jde. Dejte si moje brownies. Ty si nenechám ujít. Pane učiteli, Ano? moje sestra bydlí v Londýně už 5 let. Klidně vám můžu dát její telefon a kdybyste potřebovali, můžete se na ní obrátit. Musím, papa. Jasně, ahoj. Čau, jak se má tvůj pes? Teď je sám doma, ale jinak se má dobře. Ten koláč se ti povedl. Brownie. To chutná úplně každému. Možná bych tak měl říkat svýmu psovi. Brownie. Stejně ho mám od vás. Výkonná moc limituje tu soudní pomocí omilostnění a amnestie. Výkonná moc limituje zákonodárnou moc právem veta a příležitostně i rozpuštěním parlamentu a vyhlášením nových voleb. To se stává dost pravidelně i v okolních státech, naposledy v Chorvatsku. Další mocí je moc soudní, tu všichni známe, že ano? Soudní moc kontroluje tvorbu zákonů. Země se považuje za demokratickou, má-li základní pilíře ústavnosti. V dnešní době je však ještě hodně států, které jsou totalitní
A o žádné demokracii nemůže být ani řeč. A Dalo by tvoje se říct, čouhající že... prsa jsou snad lepší? Tady jde o jistou úroveň. Malá Ester se konečně ozve. Vypadáš Můžeme úplně v tichosti dokončit hodinu. Parlament tvoří zástupci volení občany. Další složkou moci je výkonná. Jejími orgány je většinová strana, král, prezident republiky a jimi jmenovaná vláda. Napadlo mě, že bychom ho pojmenovali společně. Může mít 2 slabiky, každý vymyslíme jednu. Dobře, řekni to první, co tě napadne. Po. Ko. Poko. Zní to úplně japonsky. Bude to náš pes, ale bude u mě. Jsi tak nádherná. Ale teď vážně, vzpomínáš si, kdy k tomu došlo? Kdy jsem se ti začala líbit? Já nevím. Došlo k tomu postupně. Nejdřív jsem zaznamenal tvůj krk. To, jak si spouštíš vlasy na jednu stranu a odhaluješ ho. Je to moc pěkný. To, jak píšeš, líbí se mi, jak uvažuješ. To je moc krásný. Mně se zase líbí tvoje dlouhý prsty. Miluj mě proto, co mám uvnitř, jaký jsem člověk. Ano, i to na tobě miluju. Ale máš krásný ruce. Ty na mě miluješ taky i jiný věci? Pojď, obejmi mě. Tak už to odložte, holky. Prosím. Jak vám jde tancování? Dobře, cvičíme pořád, každou přestávku. Jsme nejlepší. Ty šaty vypadají vážně dobře. Akorát nemůžeme sehnat boty, aby byly stylový a zároveň pohodlný k tanci. Večer musím zajít za panem profesorem. Chce vidět nové kapitoly. Do 10 buď v posteli. To se musíte scházet večer? Má práci, musím se přizpůsobit jeho rozvrhu. Tak tohle musím vidět. Páni, to je něco. Musím se podívat na počítač. ...108 cm dlouhý nohy jsou fuč. Stejně si nezaslouží nic jiného, než spadnout na hubu. Není pěkný radovat se z cizího neštěstí. Ale je to kretén. Já bych si podřezala zápěstí, kdyby mi tohle někdo nahrál na zeď. Moje zeď je umělecký výtvor a všechny debilní komentátory okamžitě blokuju. Vsadím se, že neumíš twerkovat. Dannyho ex to uměla. Do koho? Jo, hezky. Zbožňuju, když zívá a koukněte na ten jazyk. To je nechutný. Přestaň, kazíš mi to. Nemůžu si pomoct, je to nechutný. Mě připadá sladké. Alex, prosím tě, vyfoť nás. Ať to taky můžu nahrát. Máš stejně pěkný kalhotky jako kamarádky? Nejseš co? Idiote, zasranej, jsi světej! Tak pojď se. Ester, není ti nic? Ester. Toho pitomce už zavolali do ředitelny. Jsem v pohodě, nech mě bejt. Otevři dveře. Otevři dveře, prosím. Zdravím vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Omlouvám se za nepříjemnosti. Přišli jsme, protože můj syn má nevyřízené účty s vaší Ester. Ester, pojď sem, máš návštěvu. Ahoj, Ester. Pojď. Tak povídej, synku. Rád bych se ti za dnešek omluvil. A můžeš zmínit i svoje chování? Omlouvám se, že jsem se choval způsobem, který neodpovídá mému vzdělání. Jsem slaboch, srab a ostuda a stalo se s obětí mojí drzosti.
vulgarity. Mojí drzosti a vulgarity. Jinými slovy, žádám tě, abys mému synovi odpustila neodpustitelné. Dobrý, v pohodě. Vysvětlíte mi, co se stalo? No? Můj syn, který má údajně zlomené srdce, způsobil ve škole zmatek a chaos, napadl Ester a co shledávám naprosto nepochopitelným, stáhl jí sukni. Vysloužil si tím ředitelskou důtku, ale tuším, že to Ester rozhodně stačit nebude. Jak to, že o tom vůbec nevím? Není snadné o tom hovořit. Myslím, že bude nejlepší, když na to všichni co nejdřív zapomeneme. Můžeme to probrat o samotě. Jistě syn zatím může počkat v předsíni. Ale nesmysl. Ukaž Bennymu svůj pokoj. Mrzí mě, že tě nechala holka. Nejhorší je to ponížení. Zničila mi pověst. Celá škola se mi teď směje. No nic, aspoň jsem se poučil. Co jsi z toho vzal? Že s ženskýma se prostě musí opatrně. Žádný emoce. Co to znamená? Kráse tvé se nevyrovná žádná z krásy dcer. Tvoje máma peče skvělý koláčky. To jsem pekla já. Nejhorší je, že kluci jako Benny se nezmění. Když k nám dneska přišel, vypadal úplně v pohodě. Bylo mi ho trochu líto. To by nemělo. Ale bránil tě někdo, viď? Danny a kluci ho odtrhli. Danny a kdo? A Petty, myslím, nevím to jistě. No, aspoň vidíš, komu na tobě záleží. Chtěla jsem, abys mě chránil ty. Jsem tady pro tebe. Ale ne tady, se mnou. V tvojí posteli. Mhm. Co máš na sobě? Košilku. Co? Můžu se podívat. Nemůžeš se podívat. Ale proč? Jsi moje láska. Nesmím vidět, v čem spíš. Kdy se zase uvidíme? Hned jak si koupím webkameru a manželka někam odejde. Ukážeš se mi? Ukáž. Prosím. Prosím, prosím, prosím. Jsi tak krásná, máš na sobě košilku. A pod ní Co z toho budu mít já? můžu ti za to něco dát. Slib mi, že si zítra koupíš kameru. To nejde, co si manželka pomyslí, až ji uvidí. Schovej ji. Víš, jak je ten byt mrňavej, tady se neschová ani špendlík. Ukážeš se mi. Můžeš se otočit. Otoč se, prosím. Ne. Všechno najednou ti neukážu. Fajn, fajn, dobře. Tak jo, slib mi, že si dáš na Bennyho pozor. O mě se nebojím. Jsem už velká holka. Miluju tě. I já tebe. Můžeš mi říct, s kým si celý den píšeš? Ne, mami, bohužel nemůžu.
No tak dobře. Nezapomeň, prosím, vyvenčit psa, než odejdeš pryč. Dobře. Tak já už jdu. Papa. Pa. Hele, Ester. Nevšímej se těch debilů, jde nám to. Jo, my jsme ale krásňoučky. Tak co? Sluší. Jsou krásný. Dá se to tady sešít? Tady? Takhle? To vypadá dobře. Akorát něco pod tím musíme mít. Nemáš kratší sukni? Ne. Halo? Ahoj, Ester. Tady Benny. Něco s tím vymyslíme. Jasně. Ahoj. Volám kvůli té písemce z matiky. Mohla bys mi někdy pomoct? Můžeš přijít k nám. Bezva. Teď nemůžu, ale večer ti to vysvětlím na chatu, jestli chceš. Večer? U nás. Ne, ale na chatu to půjde, je to jednoduchý, uvidíš. Dobře. Tak večer. Dobře, ahoj. Benny chce pomoct s matikou. Opovaž se tomu hajzlovi pomáhat. Vysvětlím mu to během 5 minut. Po tom, co ti provedl? Kolika způsoby se mohou ubytovat, když ani jedno místo v pokoji nevynecháme? Kombinatorika je strašná. Já ji miluju, je skvělá. Je divný, když tohle miluješ. Za to deskriptivní geometrie, ta je super. Podívejme se na malýho architekta. Jak jako malýho? Takže stačí, když vybereme, kdo půjde do jakého pokoje. Chápeš to? Jo, zatím chápu. Rozděl si je do skupin. Dobře. Teď vyberu prvních 5 ze 17 dětí do prvního 5lůžkového pokoje a tohle je možný udělat 17 děleno 5 různými způsoby. Dobře, a co ta druhá skupina? Jak to bylo? Kolik dětí zbyde, když už si jich ubytoval 5? 12. Výborně. Kolik je 5lůžkových pokojů? 2. Můžeme jim tam přistavit dalších 5 postelí a založit skvělý hotel, kde můžou spát holky a kluci v pohodě spolu. Dítě je dítě. Komu to vadí? Akorát jeden z nich to bude mít na 5 lůžáku těžký. To není tak jistý. Dobře. Už začínám chápat, co se za tou malou stydlivkou skrývá. Samý zlý věci. Mně napadají jenom dobrý. Takže jsem dobrý? Záludná otázka. Zbývá nám 12 dětí, který se ubytují do druhého 5lůžáku, takže nám vyjde 12/5. A já nejsem žádná stydlivka. Jo, v posledních dnech si všímám, že máš docela koule. Doufám, že si nezakládáš na vzhledu. Docela jo. Pak to neberu jako lichotku. No, když nad tím přemýšlím, vypadáš trochu děsivě. Jak si na tom? Už potřebuju končit. To je 7 děleno 4, takže 3 a ti jdou do posledního pokoje. 3 děleno 3. Ještě to zbývá vynásobit a budu mít hotovo. To už zvládneš sám, viď? Co, vynásobit? Snad jo. Ale chápeš, jakou to má logiku, ne? To neznamená, že se mi to líbí. Dej si na kombinatoriku pozor, je stejná jako holky. Jen se o to snaží. Uvidíme, jak mi to půjde. Tak dobře, opatruj se. Musím končit, pusu. Jsem tady celou dobu, co tě tak rozčílilo? Hrozně tě chci líbat. Tak se vrať domů. Začnu u tvýho krku. Ukaž mi svůj krk.
A vrátíš se? Pohlaď se jemně tam, kde tě líbá. Potom bych tě sám pohladil, vzal ti hlavu do dlaní a políbil tě na ní. Malinko bych tě kousl do rtu. Potom bych otevřel pusu a ty zase svoji. Jazykem bych hledal ten tvůj. Sundal bych ruku z tvých vlasů a položil ti ji na prso. Sáhl bych ti na ně přes oblečení. Líbí se ti to? Ano, moc. Můžu ti sáhnout pod tričko? Neptej se, dělej si, co chceš. Sahám ti pod tričko a hladím ti ňadra. Máš úžasnou jemnou pleť. Přitáhnu si tě k sobě a začnu tě svlíkat. Sundám ti tričko. Potom ty sundáš tričko mně. Nemůžu se zastavit, rozepnu ti podprsenku. Bože, jsi tak nádherná. Políbím je. Pak se přesunu níž. Sundám ti šortky. Teď už máš na sobě jenom kalhotky. Políbím tě mezi nohy. A trochu tě kousnu do kalhotek. Pak do nich zabořím obličej. Pomalu ti je svlíknu. Jsi nahá. A obličej ti bořím do klína. Líbám tě. Chci tě vidět. Vrať se. Ester, posloucháš mě? Slyšíš mě? No tak. Ano. Tak se vrať. Ukážeš se mi. Promiň, já nechci. Prosím, musím tě vidět. Ne, já nechci. Prosím, dělej. Ne, dělej. nenuť mě. Tobě se to nelíbilo. Je to pěkný, ale ty to nechápeš. Tak pokračuj. Ne, nemám na to chuť. Dobře, neukazuj se mi, ale pokračuj. Líbám tě. Nebuď tak agresivní. Kdo je agresivní? Jak to můžeš říct? Chci tě jenom milovat. Radši mluvme o něčem jiném. Nechtěla jsem tě urazit. Prostě už mi to nebylo příjemný. Tak promiň. Dobře. Některé pocházejí ze zemského magmatu. Jiné naopak zase vznikly usazením. Z minerálů produkujících energii lze tuto energii vyrobit. Nekovové minerály produkující energii se nazývají fosilní paliva. Jsou jimi uhlí, zemní plyn a ropa. Kdysi dávno, Petere, můžeš dávat pozor. Honem, Dany, dělej! Círaj, kopej! Sem. Pravá. Dělej. Nemazuj se s tím. Círaj mi to. Jdu vám pomoct. Dělej, postav se sem. Pěkně zůstaň. Dělej. Cynthie, toč to. Nečuma, pěkně stůj. Doufám, že se trefíš. A teď hlavu dolů, Petika. Kurva, trefil jsem se. Cynthie, pust nám to video. Ne jemu, mě. Díky. Není zač. Ještě jednou. Chceme k těm šatům i nějaký doplňky? Asi ne. A co si mám udělat s vlasem? Mně se líbí to, co máš teď? To ne, chci nějaký od vás. Podívám se. Chceš nám políbit prdel? No jasně, co?
Nejdeš? Měli bychom mít Ne, nechal jsem si vevnitř nabíječku. Hlavně musíme opravit ty šaty. To bude za chviličku hotový. Tak jo, musím domů. Naši potřebují s něčím pomoct. Čau, kámo, měj se. Čau. Máš tu nabíječku? Jo, mám. Poslouchej, někdy bys mi mohl přijít spravit počítač. Myslím to vážně. Potřebuju pomoc. Dobře. Cvičím jen se svou váhou. Jakmile začneš používat těžší činky, začnou problémy. Výrony a naraženiny. A co když na tobě sedím? Co pak to se nebojíš naraženin? Víš, to mi za to riziko stojí. Jsi celý slaný a spocený. Vůně chlapa, rizí testosteron. Můžeš vonit i líp. Běž se osprchovat. Moje holka má stejný šortky jako ty. A říkal jsi něco? Ne, nic. Ty Tomče! Ahoj Ester, tady Petty. Jenom volám, abych se tě zeptal, jestli... Nešla bys se mnou na zmrzku? Šla bys se mnou na zmrzku? Haló? Haló? Slyšíme se? Kdo jsi? Slyšíš mě? Haló? Haló? Haló, kdo to je? Kdo je tam? Kdo jsi? Kdo je tam? Voláte vy? Hele, co to meleš? Nehraj si se mnou. Petike, musíme si o něčem promluvit. Vytáhni rolety. Proč tady sedíš ve tmě? Dorino, pojď taky. Děti, rozhodla jsem se, že se k nám Robert nastěhuje. Za poslední rok jsme se velice zblížili a vy si s ním také rozumíte. Takže to uděláme takhle. Obejměte ho. Petty? So you are a very good liar. And Poslouchej mě. When did you go there? Last summer. Have you ever lost something valuable? Promiň, ale máš příšernou výslovnost. Neříká se valuable, ale valuable.
Dobře. Zbývá ještě pár minut a ty bych rád využil k rozloučení. Dnes jsem tu naposledy. Odcházím ze školy. Důvod je velice prostý a se školou nemá nic společného. Dostal jsem práci v Londýně a stěhuji se s celou svou rodinou. Ale není to žádný konec světa. Děkuji vám za poslední 2 roky. Byli jste skutečně pilní studenti. Přeji vám hodně úspěchů ve vašem životě. Tak přijď. Odpoledne nebude doma. Čabo, ano? Kdy odjíždíš? Pátek. Poledne? Ne, hned ráno. Piješ pivo? Jasně. Co takhle večer s učiteli? Nevím, mluvil jsem s čaplárem, asi nepůjde. Kdybys chtěl, večer mívám volno. Jo, zavolám tě, měj se. Ano, miláčku? Ještě jsi ve škole? Kde jinde? Kolik končíš? Ne, to ještě nevím. Jak studenti tu novinu psali? Velice dobře. Plakali. Jo, několik zamlžených očí, nic víc. Pubertální dívky? Většinou. Snažím se kojit a nejde mi to. Ale nezdá se, že by tě to zajímalo. Jenom se mnou hádáš. Nehádám se, já jenom říkám, že kojit 3 měsíce bohatě stačí. Jak ze mě má být dobrá máma? Jak asi? Hele, na tomhle to nezáleží, věř mi. Jak to můžeš vědět? Zlato, i já jsem vyrostl na Sumaru, chápeš? Už musím končit. Zajdu za ředitelem a přijdu domů dřív, ano? Můžu s tebou mluvit? Jdu nevhod? Ne. Na zahradě se nám narodila štěňata. Nechceš jedno? Podívej, jsou rozkošná. Takový kuličky, tohle je moje a můžeš si vybrat. Dneska jsme je odstavili, tak si ho můžeš rovnou odnést domů. Tak jo, jedno si rád vezmu. Jako fakt? Tak se ještě radši zeptej rodičů a pak si pro něj přijď. Přijdu dneska. Rád bych si ho totiž k sobě vzal co nejdřív. Dobře, tak hned po škole, to je výborný. Až budou trochu větší, můžeme je venčit spolu. Teď už musím sehnat jen další 3 páníčky. Vzali to velice dobře. Několik zamlžených očí. Několik zamlžených očí. Několik zamlžených očí. Dobře. Já dneska nakonec nemůžu, něco mi do toho vlezlo. Vím, že jsi říkal, že ho chceš dneska. Řekla jsem to mámě a čeká tě. Nemusíš čekat, až přijdu já. Nevadí ti to, že ne? Ne, nevadí, zvládnu to. Jsou moc rozkošný, je těžký si mezi nima vybrat. Tak zatím, ahoj. Ahoj. Tak co, podařilo se ti stáhnout další díl? Ještě ne.
Co to je? To je dárek od Ester. A to ses mě na to ani nezeptal? Chtěla jsi, abych pořád neseděl u počítače. Ukaž mi ho. No podívej, to je fešák. Ahoj, pojď sem. Má ostrý zoubky. Kdo je to ta Ester? Nějaká spolužečka? Hele, neber tu školu tak vážně. Já ve tvých letech skákal z jedné postele do druhé. Zkusil jsem všechno. Hubenou, tlustou. Běž se oblíknout a nemel nesmysl. Já prostě psy miluju. Dobře. Zatím si ho nech 3 dny. Já nic dělat nebudu. Budeš ho krmit i venčit. Nech mu ho. Co ten komiks? Ten jsme dočetli. Teď čtu něco náročnějšího. Byron. Měla bys zkusit státnice. Vážně ti to jde. Máš moc pěkné šaty. Děkuju. Dejte si moje brownies. Ty si nenechám ujít. Petere? Sluší ti to? Nový účes? Ano, mám. Teď, když chodím s Ester. Vážně? Ale zatím je to tajemství. Víte, nikdo ze třídy to neví a je to tak lepší. Tak to se máš. Gratuluju. Skvělé rozhodnutí. Já bych na tvém místě volil stejně. Pane učiteli, tak vy jste se rozhodl, že nás vyměníte? Nebude se vám stýskat? Tak co? Jak se má pes? Teď je sám, ale jinak se má dobře. Jak se jmenuje? Ještě jsem se nerozhodl. Ten koláč se ti povedl. Brownie. To chutná úplně každému. Možná bych tak měla říkat svýmu psovi, Brownie. Stejně ho mám od vás.
She said, it's the distance, what I see when you step close to me. But I'm not too young to love. Babe, if you don't try, you never know that we could work it out together. 'Cause I'm not too young to love. Ahoj. Ahoj. Najednou nevím, co říct. Chci vidět tvoje krásné oči. Musím končit. Dostal jsem práci v Londýně a stěhuji se s celou svou rodinou. Děkuji vám za poslední 2 roky. Byli jste pilní studenti. Jen několik zamlžených očí. Několik zamlžených očí. Několik zamlžených očí. Je to Ester. Chce s tebou vyvenčit psa. Mám jí říct, že už jdeš? Ano, jasně, za chvilku. Dobře. Jak se jmenuje? Poko. To je jméno z anime? Ne, i když to tak zní. Pojmenovali jsme ho jen tak. Skvělý. A s kým? S kamarádem. S kamarádem, nebo s klukem, nebo s tvým chlapem, nebo jak mu říkáš? Ne, jen s kamarádem. A ty? Asi žádnou holku nemáš. Náhodou? Mám. Je ti dost podobná. Taky má hodně ráda anime. Zmrzlinu? Mají oříškovou, moji nejoblíbenější. Dobrý den. Dobrý den. 2 kopečky oříškové, prosím. Jakou si dáš? Já nechci. Dobrý den. Tak jakou?
Nemám u sebe peníze. To nevadí, tak to zaplatíš příště, jo? Dobře. Melounovou a čokoládovou. Chceš ochutnat? Je výborná. Prosím. Ahoj. Dobré ráno. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Potkala jsem naši bývalou spolužačku. Ještě, že jsem tě potkal. Zkouším s ním běhat. Ale nevypadá moc unavený. No jo, uběhne toho víc než já. Už dlouho se tě chci zeptat, jestli bys se mnou nešla na rande. Napadlo mě třeba do kina, nebo kam chceš. Neříkal jsi, že máš holku? Aha, to jo, ale bydlí daleko. V zahraničí. Je to složitý. Tak máš nebo nemáš? Mám, ano. Ano. Poko, ke mně. Budu potřebovat i řasy, ale teď si je jen namaluju. Našli jste páničky pro ta štěňata? Ano, Petty si jedno vzal. To je skvělý, viď? To je. Mám toho kluka rád. Dneska mě pozval na rande. Potom mi řekl, že má holku. Co ty na to? A jinak by se ti líbil? Mě nezajímá nikdo jiný než ty. Ty jsi nejlepší. Není to trochu podpásovka? Má někde za hranicema nějakou nebohou holku a tady trajdá s jinýma. Možná, že žádnou nemá, jenom to říká. Myslíš? Taky mě to trochu překvapilo. Neřekla bych to do něj. Já tedy ano, ale možná bylo z tvojí otázky dopředu vidět, že bys to do něj neřekla a tomu ublížilo. A tak ti řekl, že holku má. Jo, možná jo. Líbí se mi, že jsi starší. Jsi chytrej. Líbí se mi ta harmonie mezi náma. Takže kdybych se choval stejně, ale byl o 10 let mladší, ani by ses na mě nepodívala? Co je to za hloupou otázku? Co pak ty to nechápeš? Jestli mě vážně miluješ, na věku ani na vzhledu nezáleží. Jestli ti jde jen o vzhled, je to špatný. Neříkej mi, že je ti jedno, jak vypadám. Měl bys být rád, že vypadáš dobře. A líbíš se mi. Dobře, a kdo se ti líbí z tvých vrstevníků? Neřeknu. Nikdo takovej není. Takže ti přece jen jde o věk. Kdybych seděl ve třídě a bylo mi o 10 let míň, neopřela bys o mě kolo. Neopřela. Ne jo. Ne, ty víš, jak to myslím. Fajn, tak to vyzkoušíme. Zítra přijde moje o 10 let mladší já. Kéžby. No? Sluší mi to? Pomoz mi, sám to vyhrát nemůžu. Jestli zase prohrajeme, bude to na hovno. Vyměň si zbraně, dělej. Jo, sakra, jsem nejlepší. Vypadáme, že po mně Cynthia celkem jede. Já bych do ní šel. Půjde, když bych si chtěl užít.
Já nevím, ta holka s anime kalhotkama je taky docela pěkná. Je hustá. Já nevím. Ty fialový vlasy. Jo, a ta děsná záliba v manga. Ale stejně mi přijde hustá. Tobě se líbí? Ne, mně se teda vůbec nelíbí. Ale hodili byste se k sobě. Sadím se, že má stejnou zasněnou duši jako ty. Pravá láska a tyhle keci. Určitě tomu věří. Co pak se zbláznil, kurva? Teď cílíš na mě. Říkal jsi, že to umíš. Promiň. Ahoj. Ahoj, Ester, tady Benny. Volám kvůli té písemce z matiky. Hele, mohla bys mi někdy pomoct? Můžeš přijít k nám. Neptej se, dělej. Co chceš? Co chceš? Mama ti... Hele, vypni už ten počítač a do postele. Takhle tverkovala moje bejvalka. Měl jsem toho natočit víc, ale koho by napadlo, že to skončí. No jasně. To je skoro umělecký dílo. Čau, prcku. Ahoj. Ahoj. Sedni si. Už jsi to někdy viděl? Ahoj. Ahoj. Koukej. Viděl jsi někdy takovej zadek? Počkej, je jich tu víc. Jsou k nakousnutí. Úžasný videa, co? Pane učiteli. Ano? Můžu odejít, když mám hotovo? Ano, jestli máš hotovo, můžeš odejít. Děkuju. Taky. Zkusíš to znovu? Jasně. Ne. Nech toho, nemá to cenu. Proč? K čemu je to vůbec dobrý? Sleduj. Trapáku! To je fakt trapák. Nebuď na něj zlej. Kdo je zlej? Jenom mu házím míč? Je to kámoš. Můžeme jít spolu zase někdy venčit psy? Co to sakra bylo? Čekám už 4 hodiny. Neprosila jsem se. Žij svůj život a mě nech. Bez tebe žádný život nemám. Tak vypadá láska. Nechci, abys na mě čekal. Mám hromadu práce. Zítra dělám zkoušku, starám se o psa, tancuju. Nemůžu si s tebou povídat. Tak jo. Budu trpělivě čekat. Ale to nemusíš, chápeš to? Máš tak nádherný ramena. Chtěl bych tě na ně líbat. Nezlob se, volá mi máma. Potom ti napíšu. Shin, ty vypadáš jako Bennyho bejvalka. Máš šanci. Díky. Fantastický šaty.
Nejsou tvoje? Jo, jsou, díky. Leželi vedle holčičích záchodů. Poznal jsem, že jsou tvoje. Jo, děkuju. Prý teď chodíš s Benem. Od koho jsi to slyšel? Mluvil jsem s Benem a říkal nám to, nebo jsem to tak pochopil. A co přesně řekl, nebo jak? Přesně si to bohužel nepamatuju. Jenom říkal, že spolu teď chodíte a tak. Chtěl jsem ti poblahopřát, protože podle mě se k sobě hodíte. Díky a taky děkuju za ty brejle. Benny, poslouchej. Promiň, že jsem tě praštil. Ztratil jsem nervy. Kašli na to, debile. Nebuď trapák a nebudu se ti smát. Tak co? Začneš chodit se Cynthí? Cože? No, já jsem náhodou zaslechl, že prý čeká, až se konečně něco začne dít. Pořád se něco děje. V tom má pravdu. Jak se jmenuje? Poko. Poko. Proč Poko? Nelíbí se ti to. Nevím, jak se na něj dívám, ty skvrny mi připomínají spíš krávu. A podívej se na ty oči. Pepek. Říkej mu Pepek, to je roztomilý. Ne, nebudu ti to ukazovat, když mluvíš takhle. Hlavu má jako vetřelec, nebo spíš jako robot. Sedíš na mým místě. Tady vždycky sedím já. V téhle třídě vždycky sedím vedle Bennyho. Co na tom záleží, sedni si jinam. Vypadni, tady sedím já. Je jaký problém? Ještě ty se do toho pleť. Co kdybys někam vypadla? Posuň se. Nech si to, my tady sedíme po každý, takže si dej odpal. Cynthia. Počkej, udělala jsem jich moc. 5, 6, 7, 8. No jo, trochu mi ujela ruka, ale my to vyhrajeme. Musíme se pořádně soustředit a... Přestal vás bavit upršenej Londýn? Co tady děláte? Ne, jen jsem si potřeboval něco vyřídit. Skvělý. Tak ještě jednou, ne? A ještě líp. Tak. Budeme nejlepší. O tom nepochybuj. Nepochybuj. Zvlášť s tím tvým nápadem. S jakým? Lesbickým polipkem. To jsem nemyslela vážně. Ale bylo by to fakt dobrý. Můžeme to vyzkoušet. Ale beze mě, na to jsou jiný experti. Ne. Vypadá to tu ještě líp, než jsem myslela. Připravili to dobře. Přiznám se vám, že se teď na Čabu dívám nějak jinak. Pořád je sice pěkný, ale chybí mu nějaká jiskra. Asi už mě nebere. Hele, duhová alpaka. To musím vidět. Jak se ti tu líbí? Jsi tady poprvé? To se máš na co těšit. Hlavně na to překvapení, který přijde večer. Jestli chceš, tak ti to tady... Tak to budeš moc hodnej, jsem tady byla sama.
se hned vrátit. Proč jsi neletěl třeba později? Proč jsme se nemohli Ester, to sejít? by prostě nešlo, musel jsem se vrátit. Celou dobu jsem na tebe myslel. Byl jsi tady, mohli jsme se na chvilku vidět. Umíš jen posílat vyčítavý zprávy. Ester. Víš, kolik jsi jich poslal? 55. To jenom proto, že tě miluju. Řekneš i něco jiného? Je to špatný, že tě miluju. Haló, kdo je to? Dobrý den, tady Peter Korpos. Chci se Ester zeptat, jestli se mnou nechce jít venčit. Vyřídí mi to. Peter Korpos s tebou chce venčit psa? Nejdu, je mi blbě. Ptá se, jestli má vzít ven aspoň poka. Ne, vyřiď mu, ať mě nechá bejt. Je to od tebe velice milé, ale není třeba. Ahoj. Dále. Co je ti? Zase Benny? Ne, jasně, že ne. Musela jsem jít domů. Průjem. Řekla bys mi, kdyby ti někdo ublížil, viď? Klid, nikdo mi neublížil. Jen nějaký vir. Vím, že máš teď citlivý období. A lidi často říkají, že je jim špatně. Já teď ale mám důležitou práci. Nemůžu řešit jiné věci. Zkus to brát jako dospělá. Tvoje city nesmí ovlivňovat tvoje výsledky. Studium je ze všeho nejdůležitější. Musíš mít dobré výsledky, jinak se nikam nedostaneš. Jasné? Poslouchej mě. Chci ti říct, že mi můžeš svěřit naprosto se vším, co se ti děje. Jdu ven se psem. Nelez tam. Hele, to je Petika. Pozdravíme ho. Dolů. Prosím, ne. Pozdě už nás stejně viděl. To je vtipný, že jsou to bráchové a ani trochu se nepodobají. Tohle je andílek jako jeho panička a tohle trapák jako jeho páníček. Přestaň. Nazdar. Musel si to říkat? Proč? Trapák je celkem milý slovo. Přes 300. Teď to všichni viděli a je to fakt těsný. Úplně nejhorší, co se mi stalo. Ahoj. Laci. Korpos Peter. Hnusnej sveter. Jsem zasranej básník. Nech ho radši bej, je trhlej. Betty, vstávej, přijdeš pozdě do školy. Nikam nejdu, je mi blbě. Otevřeš ty dveře? Ne, nech mě bejt. Co se stalo? Je mi blbě, nech mě. Proč mi neotevře? Nech mě. Co budeme dělat? Vyrazíme je? Ne. Řekni, co se děje a my ti to pomůžeme vyřešit. Musíme jít, řekni něco. Běžte, nechte mě bejt. Vyraž dveře. Necháme ho na pokoji. Petty, musíme teď jít. Potom ti zavolám. Ano? Kdykoliv. Dobře. Jak se vám povedl tanec? To už se z té smrtelné choroby vyléčila? Benny.
Jak myslíš, že šla asi choreografie pro 3 tanečnice 2 tanečnicím? Tak promiň. Naser si. Poběžíme kratší cestou? Jo. Počkej. Zkus mě chytit. Už se jí držej za tebe. Co? Ubohý. Otvírám.
Ty máš tak rozkošný smích. Miluji, jak se směješ. Tak ahoj. Ano? Našla jsem ho na ulici. Není mu dobře. Petty, máš návštěvu. Pojď dál, pojď dál. Petty, návštěva. Našla jsem ho pobíhat po ulici. V noci jsem s ním šel ven a utekl mi. Ve tmě jsem ho nemohl najít. Ještě štěstí, že jsem ho našla já. Jo, obrovský štěstí. Mám na tebe počkat? Ne, já nejdu do školy, je mi hrozně. To vidím. Tak se uzdrav. A líp se o něj starej. Vážně si jí řekl, že nikam nejdeš? Když mi bylo jako tobě, nikdy jsem nebyl tak nemocný, abych odmítl děvče, co mě zvalo ven. Znám ho a tohle bych do něj teda Poslední jízka přečouhalo 5000 forint. Ne, kecej. Budem chodit za ní, třeba něco vypadne. Je ti blbě? Protože si ho celý den honíš. A kvůli tomuhle. Trocha čerstvého vzduchu. Za chvíli se ti uleví. A tohle si vezmu. Benny? Musím s tebou mluvit. Naléhavě. Ahoj. Čau, děvka. Ester, pojď. Co ti je? Co je to za fotky? Co je to za fotky, Ester? Co je to za zasraný fotky? S někým jsem chodila. Rozešla jsem se s ním kvůli tobě. Miluju tě. Celá třída, celá škola se mi vysměje. Proč mi to děláš? Myslel jsem, že jsi v pohodě, Ester. Že nejsi takováhle kurva.
Rozešla jsem se s ním, nevěděla Chceš mě jsem... zničit? Stejně jako mě zničila Bianka? Chceš mě využít? Je mi z tebe akorát na bličí. Nech mě bejt. Neopouštěj mě. Čemu nerozumíš? Nech mě bejt! Nech mě bejt! Nech mě na pokoji, je to jasný! Nech mě bejt, ty děvko zasraná! Prosím, ne. Myslíš, že bere? Jestli chceš vědět, co se stalo, za 10 vteřin se mi podívej na zeď. Ahoj. Ta holka, co sem dnes přišla, to byla Ester Mesárošová? Jo, proč? Teď čtu na Facebooku, že si kvůli nějakým nahým fotkám podřezala žíly. Leží v kritickém stavu v nemocnici. Dobrý den, jdu za Ester Mesárošovou. Leží na trojce, půjdu s tebou. Někdo za ní přišel. Můžu ho pustit? Ano. Běž.
českém znění Marika Šoposká, Petr Lněnička, Oldřich Hajlich, Matěj Převrátil, Terezie Taberiová, Klára Sochorová, Michal Holán, Adéla Nováková, Nikola Votočková, Anna Brousková, Pavel Šrom, Ladislav Cigánek, Tereza Chudobová, Bohdan Tůma, Petr Svoboda, Zuzana Skalická, Regina Řandová, Zdeněk Mariška a další. Překlad Anna Křížková. Dialogy Klára Sochorová. Zvuk Petr Kočík. Produkce Jan Junek. Režie českého znění Jiří Kvasnička. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2019.